Restaurace se plní hosty, humre je na jídelním lístku a kuchaři nervózně očekávají své první objednávky. Meliso? Ano, šéfe? Ty mušle jsou jak z papíru. Udělám nový, Tady, šéfe. koukni se. Některý ty její hřebenatky byly tenký jak kus papíru. Vůbec žádný maso. Vrať to, šéf kuchařce, Melise. Tomu pihatýmu šotkovi. Na co sáhne to zmrví, tak je to. Omlouvám se. Hele, dámo, tohle není náš první večer. Ano, šéfe, ne, šéfe. Ano, šéfe, ne, šéfe, zasranej šotek. Bonnie! Vypukl nám tu požár! Sundej to z ohně, dej to pryč! Ne, stop, Bonnie! Ježkově oči. Polož tu pánev. To ne. Když vám pánev takhle vzplane, říkáte si, pro Krista, co si teď počnu, napadlo mě, mám to upustit a utíct, nevěděla jsem co. Cesty, pozor, nikdy nechoď kolem zhořící pánví. Ustup dozadu. Ano, To je šéfe. první věc, ustoupit. Ano, Žádná šéfe. voda, žádný vývar, nic. Ano, šéfe. O co se tu snažíš? Chceš to tu evakuovat? Ne, šéfe. To by byla novinka. Založení požáru v restauraci. No, nazdar. Ona snad chce, aby to tu lehlo popelem. Honem 2 mořský děsy, prosím. Morský děs. Jo, jasně. Rybí králi, pojď sem. To je ten mořský děs. Rozvařený? Rozvařený. Bože všemohoucí. Ty nepoznáš, že je to rozvařený. Promiňte, šéfe. Brede, ona nepozná, že je to rozvařený. Roku, ona nepozná, že je to do prdele rozvařený. Skotte, ona nepozná, že to rozvařila. Pane bože, kompletně. Na modrý tým teď čeká více než tuna brambor a cibule, takže je třeba, aby se do práce zapojil opravdu každý. Neustálý tlak si ale na Aaronovi vybírá svou daň. Aarone! Doktora! Za tebou! Udělejte mu místo. Zhluboka se nadechni. Aaron nám tu omdlel. Aaron tady teď ošklivě upadl. Udělejte mu místo rychle. V tu chvíli šly všechny výčitky stranou. Musíme ho odsud dostat. Tak honem, jedem. Takže, co to je? Vejce. Co to je? Co to je? Krucinál. Do hajzlu s tebou. Do prdele! Zmizni! Rozmáznul ho Vinnymu Orondon a Vinny málem vyskočil nahoru do stropu. A já si říkal, hlavně teď nestrácej hlavu. Kurva! Proč to dáváte na stůl, když to není dodělané? Zas jsem to spackal, šéfe. Přesně, podívej se na mě. Teď si mi dokázal, že se na tebe nedá spolehnout. Do prdele. To není problém. Zhruba za jak dlouho? Já můžu jít hned. Ne, já nemůžu. Cože? Potřebuju to vytáhnout. Hele, Joshi, Co? Ano, šéfe. zatracenej zmetku. Co je? Ty je zkoušíš sabotovat? Ne, ani náhodou. Se tak nechovej. Nechovám, šéfe. Kdo je první, komu to Jemu řekneš? bych to měl říct. Měl bych to říct tu masa. Byla to chyba, šéfe. Ne sabotáž. Zasloužil bys nakopat prdel. Já vím. Takže objednávka od začátku. Ano, šéfe. Zadrž, něco tu není v pořádku. Obrať mi prosím ty Wellingtony. No to mě poser. Dej mi je a zastřel se. Mám chuť je okamžitě hodit na hlavu. Nač máš sakra mozek? To se mi opravdu jenom zdá. Dokážem připravit aspoň 2 hlavní jídla? Do prdele! Ne. Brett připálil stejky a celá modrá kuchyně teď na tom stojí. Takže šéf kuchař Ramsay se musí spoléhat na červený tým, který musí stihnout všechno. Vypadá to, že jsou všechny propečené. Do pytle. Ale no tak. Už tu na to jídlo čekat nebudu. Jo, další Lazar, další Ne, Aaron, nemám žádný pravdu. Lazar, jsem Hele, v pohodě. netočí se ti hlava, Ne, co? jsem dobrý, fakt. Lékaře! Je mi fajn, nepotřebuji Vážně? doktora. Dejte Rockovi něco na utření, ano? Teče mu pot i z očí. Nic nechci, jsem dobrý, šéfe. Naser si. Bonnie, tak 2 minuty na risotto. Jak dlouho, prosím? Je něčí, už se nese, šéfe. Jdem na to. Ano, šéfe. Hele, ty jeden osle. Ano. Jedno je pěkně připravený, pěkně do zlatova. Jedno je vařený, s tím jdi do prdele. Takže teď máme fofr a tohle je to, co odlišuje kuchaře od oslu. Pojď sem, já ti něco řeknu. Ano, šéfe. Něco ti pošeptám do ucha. Ty vařit neumíš. Teď už je mi to jasný. Můžu na to? Už jdem, Roku. Jo, jdeš, ale naproti svýmu vyloučení. Pojď sem, jen se podívej, co vyvádíme, ty ořechu. Hele, vařený. Osle! Ano, šéfe. Čekal jsem dokonalost. Podáváme jenom jídla červených, vy jste pozadu. Kde je Jen do háje? Jen se šla umejt. Ano, šéfe. Zpátky do služby a makat. Ano, Radím ti šéfe. dobře. Chodíš takhle, děvče. Čistá. Bonnie, Ano, vaříš a přitom ti do prdele ani nehoří plyn.
Opravdu? Haha. Nepanikař, Bonnie. Pokud se přizpůsobíme tvému tempu, jsme v řiti. Vůbec netuším, co teď dělám. Hele, slečinko, pust ten skurvenej plyn. To by mohlo pomoct. Bez chuti a přesolené. No to mě poser, ale no tak. Brede, pojď sem. Dobře, takže to ochutnáme. Vypadá to jako dětský zvratky. A chutná to jako psí žrádlo. A Brede, začni znovu. Ano, šéfe. A jdi do prdele. Ukaž to. Co je? Já tam chci dát. Potřebuju krevety na ten steak. Haló, hej, ještě tady nemáme oblohu. Tým nespolupracuje a já už začínám být trošičku nasranej. Nekomunikujete spolu. Dívejte, co se děje. Ano, šéfe. Jenom si to sami kazíte. Já vím, co se děje. Nikdo tady s nikým nemluví.